Zdar lidi, dneska tady se nedějou normálně paranormální. Normálně spadly tady kelímky. Všude, díváme se Kámo, koukejte. Kámo, to se tady koukáme na horor. Tady koukáme na strašný videa. Ten kelímek. Ten kelímek. Dejte mu odběr. To někdo Mě taky. Někdo tady hází kelímkama. Je tady polonahej týpeček. Je tady polonohý týpeček, to máš Matěj. A Janos hraje. A Mates. A buď to někdo schodil a dělá si z nás prdel, nebo co entity, kámo. Ne, to ne. A my jsme včera jak jsme natáčeli, hodil to Matej. včera jak jsme natáčeli tu půdu, tak teďka se tam nejde dostat. On tam někdo dal žebřík. My vám to ukážeme, klidně. Vidíte, nejde ani spadnout klika, on to musí to někdo dodržet, nebo to někdo zacpal dveře. Nebo něco to dal na kliku. Kámo, to vůbec, to nejde ani dát dolů. To nejde ani malinko dát dolů. To je fakt těžký. To musí být někdo silnej. Nějaký nebušený týpek. A teďka se zrovna díváme na normální děje a normálně tady začaly padat kelímky. Kámo, mě se z nás někdo dělá prdel, jenom. Ne, já jsem kelímky naházela, jsem hodil Titan, který jsem si tam chtěl hodit. Hej, já jsem se takhle podíval a ten kelímek... Kámo, nelži, kámo, teďka fakt lžeš, kámo. Nelžete. Teďka jsi to vymýšlel, jakoby. Jo, lžete, takže to udělal Tomáš, ne? Ale podle mě, jako nevím. Já jsem Tak dejte like a možná vyjde nový video ze sklepa, že možná ten se to pokusíme jakoby otevřít ten Pokusíme to otevřít. sklep. Ale nejde to. Takže lidi, pokud tady bude trochu lajku jakoby a odběr nějaký, tak možná jakoby se zkusíme podívat na tu... Zkusíme otevřít. zkusíme to. Strašidelnějších videí. A my se Ale budeme určitě koukat nás na horor. podpořte nás lajkem. Lajky. A Janosovi taky dejte odběr. To je ta motorka. Tak my se jdeme dívat na horory a Zdar. zdar. Zdar.